Marcela Joglová, já bych se chtěl zeptat, v jaké fázi tréninku se teď nacházíš a kde se teďka připravuješ? Tak teď aktuálně jsem v Praze, ale jinak jsem na soustředění v Livinu, jsem tam už vlastně čtvrtý týden, ještě se tam vracím na 3 týdny nebo 3. týden, teď se tam vracím a vesměs nabíháváme, nabíráme i sílu na kole, jezdím, posilujeme, plavem, takže budeme to hodně komplexně a teď teprve to budeme posekávat a budeme to dělat specifických temp. Blíží se olympijské hry a já bych se chtěl zeptat, jak s jakýma plánama a vizema tam budeš odjíždět, jaké jsou tvé cíle? To je hrozně těžká otázka, protože jsem se dívala na trasu, je to zvlněný terén, bude tam vlhkost, bude tam vedro, takže já si vůbec netroufnu říct, jak by to mohlo dopadnout, nicméně hrozně ráda bych doběhla a sesunula se tam na zem s tím pocitem, že jsem tam opravdu nechala všechno, jsem tam prodala to, co jsem nakoupila. Budete se s trenérem spíš soustředit na finální čas, anebo půjdete po výsledku jako umístění? Asi to umístění. Protože na osobách si tam úplně netroufám teďka říct, protože opravdu ty podmínky budou dost specifické, takže spíš na umístění. Je to prostě závod umístění. Jestli. Mluvila jsi už tady o těch podmínkách. Bude to dost podobné jako v Doha na mistrovství světa? Je tam nějaké srovnání? Já si myslím, že by tam mělo být o něco méně stupňů, takže by to nemuselo být tak hrozný, ale se tím, že jsem si prošla tím Doha, tak myslím si, že už mě nic nemůže zarazit. Že už budu počítat spíš s horším než s lepším. Jakou počítáš aklimatizací? Je tam časový posun velký? Jestli ti to dělá problémy nebo ne? Já jsem nikdy takhle necestovala, takže uvidím. Sama jsem zvědavá, hlavně jsem i vždycky z výšky hned 3. den závodila, teď to bude zase úplně jiný den, takže já jsem sama zvědavá, jak se s tím tělo popere, ale já věřím, že snad dobře. Budete tam 3 Češky, budete si nějak pomáhat nebo domlouvat se na něčem? Já si myslím, že tím, že je to opravdu už finální závod, je to olympiáda, takže tam půjdeme každá za svý, že tam asi žádný taktiky nebudou. Nevím o tom, že by se něco domlouvalo a asi moje iniciativa to zatím taky nemá v plánu. Výborně, děkuji. Přeju ti hodně štěstí a ať to dobře dopadne. Děkuji.